Čau všichni, mé jméno Marděl, si tam u dalšího videa, no a dnešní video je hodně speciální, protože dneska je 24. prosince a to znamená, že je štědrý den. Dnešní video je hodně krátký, jelikož tohle video natáčím přímo na štědrý den ráno a jelikož není tolik času, protože tenhle den bychom měli strávit správně s rodinou a s našimi nejbližšími, tak to musím co nejrychlejc natočit a co nejrychlejc editovat a co nejrychlejc vydat, takže to opravdu není jednoduchý, ale já doufám, že to pochopíte. Chtěl bych vám to vynahradit někdy 28.12., kdybych chtěl vydat nějaký herní vánoční video, takže pokud to všechno vyjde, tak se máte na co těšit. A ještě plánuju vydat 31.12., přesně jako minulej rok, kdybychom se podívali prostě na celý rok 2021, prostě rekapitulace. Takže snad vám nevadí, že tohle video krátký. Účelem tohohle videa je hlavně vám popřát veselé Vánoce, takže přeju vám ze srdce veselé Vánoce. Doufám, že si tenhle den užijete. Taky samozřejmě doufám, že dostanete pod stromečkem to, co jste si přáli. No a taky, až dokoukáte tohle video, tak byste správně měli vypnout telefony, notebooky nebo tablety nebo co máte. A jít za svou rodinou, protože s tou byste měli právě strávit dnešní den. Až tohle video vydám, tak udělám to samý. Takže jo, to už je asi takhle ode mě dneska všechno. Ještě jednou veselý Vánoce, užijte si tenhle den, užijte si hlavně i taky svátky vánoční, neboli 25.12. a 26.12. užijte si to. No a na YouTube bychom se zase měli vidět asi 28.12. a pak 31.12. Takže snad to všechno vyjde. Pokud ano, tak budu rád a doufám, že se vám ty videa budou líbit. Jo, jinak zapomněl jsem říct, že jsem se tady trošičku vymodil takovou krásnou santoskou čepici, která teda je docela dlouhá, takže nevidíte tu bambulku, ale to vůbec nevadí. Takže jo, jak říkám, tohle video je hodně krátký, ale chtěl jsem vám hlavně popřát veselý Vánoce. U toho dalšího videa se uvidíme zase až po svátcích, neboli toho 28.12. a 31.12. Tak jo, to už je opravdu dneska všechno z dnešního krátkého videa. Doufám, že se vám aspoň trošku líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like a hlavně odběr, protože už se vážně blížíme k hranici 2000 odběratelů. 2000 odběratelů sice asi do konce roku nedáme, ale příští rok doufám, že ano. Tak jo, už to nebudu natahovat. Veselé Vánoce, krásné svátky a to už je teda ode mě dneska opravdu všechno. Mějte se krásně a u dalšího videa zase. Čau. Každý den mám Vánoce, když jsme spolu, tak dovádíme život.